Spirits. Moc rád, že tady můžeme s váma dneska být. Hnedka ta druhá věc, ta první věc, to je single We Got The Rhythm, který vyšel včera. Můžete si ho všichni stáhnout, když budete chtít. A ta další věc je hnedka zpráva pro naše ministry a poslance a tak dále, který to mají v moci. Time to legalize. Immigrant chief, Babylon king, come and know.